Ahoj, já jsem Eva. Jsme tady v Jablonci na Střelnici a já bych vám dneska ráda poradila takové tipy, triky a malé vychytávky pro běžecké lyžování. Ideální je mít například držák na pití s větší kapsou, kam můžeme dát například jak tyčinku, tak i oblečení na převlečení. Na pití já nejraději používala, my tomu říkáme bidon. To je vlastně lahev, která je obalená takovým jako vrstvou polystyrenu a je to zakomponované vlastně v ledvince a je to jakoby termolahev, že vydrží to pití daleko díl teplý. Já jsem měla takový triček s culíkem, takže jsem vystřihávala díru do čepice. To je vlastně takové elegantní řešení pro to, když chcete mít čepici, aby vám nebyla zima, ale zároveň chcete mít ten sulíček tak, jak jste zvyklí ho mít. Musíte akorát dávat pozor, abyste vystřelili tu díru mimo šev. Ta čepice nesmí být samozřejmě pletená. To, kdybyste vystřelili, tak by se vám to celý rozpáralo. Další věc, kterou jsem určitě používala vlastně na denní bázi, je určitě šátek. Taková ta klasická roura, buff, jedno, jak tomu každý, kdo říká. Dá se použít na spousty způsobů a právě netahne vám na krk. Můžete si vlastně chránit tváře místo kukly, když je třeba špatné počasí, takže za mě rozhodně ano. Tak, další taková vychytávka je použití kineziotejpu. My jsme tyto kineziotejpy používali na oblepení obličeje nebo dutin. Takže jsme si lepili pásek třeba sem, takhle na tváře a třeba i takhle podol nosu, protože pak zase omrzá třeba nos. Další takový můj triček byl třeba pod kombinézu nebo pod převlekové kalhoty, když jsem zhodnotila, že termoprádlo je takové už moc nebo by mě to moc svíralo, tak jsem používala jednoduše silonky. Rozhodně bych doporučila takové bez té spodní části přes chodidlo, protože pak se vezmete ponožku a ta spodní část je taková nepohodlná. Co se týče ponožek, tam bych zvážila opravdu, jaký velký prostor máme v botách. Pokud si vezmeme příliš tlusté ponožky a naše bota je těsnější, vlastně nemáme ten prostor pro hýbání s prstama a o to větší nám zima bude. Kdo na zmrzlé nohy hodně trpí, může si pořídit hřejivé polštářky anebo můžete si pořídit například i vyhřívané ponožky, kdy vlastně si dobijete tu ponožku přes takovou externí baterku a dokáže to vyhřívat tu botu. V případě, že potřebujeme vlastně omít lyže, vlastně ty klasické lyže od vosku, tak má oblíbená věc je houbička na mytí nádobí, protože vlastně tu, když nasákneme tím čističem, tak tou hrubou stranu to krásně můžeme omít a pak už to jenom dočistíme hadříkem. Další věc, kterou bych určitě doporučila, vždycky sebou mít mobil s nabitou baterií, nebo mít powerbanku sebou, anebo třeba hodinky s GPS-kou, které nám v případě jakéhokoliv problému pomohou buď to lokalizovat naši polohu, anebo právě v případě ten mobil můžeme si zavolat o pomoc. Určitě aplikace záchranka. Má výhodu v tom, že vlastně de facto jedním stisknutím tlačítka nebo vlastně v aplikaci, když si tam vlezeme, tak dokáže přivolat pomoc, automaticky odeslat naši polohu a automaticky nás spojí s dispečinkem. Sluchátka jsem taky používala, když jsem někde jezdila na běžkách, ale je potřeba toho trošku přemýšlet, protože pokud pojedeme někde, kde je spousty lidí, teď se to tam mydlí jeden přes druhýho, rozhodně nedoporučuji používat sluchátka, protože pak na vás někdo křikne hop, abyste opustili stopu, protože jede rychlejc a vy ho neslyšíte a dojde ke kolizi. Takže sluchátka bych opravdu používala jenom tam, kde to je bezpečný. Já doufám, že jsem vám alespoň s něčím pomohla, že jste třeba našli nějakou novou inspiraci, co můžete použít a budu se těšit zase příště.